Rozum, bradové. Ano. Naštěstí pořád ještě existují lidé, kteří nevnímají svět kolem sebe pouze intuicí, ale občas zkusí použít trochu i rozum. A i jim může v některých chvílích připadat poloha měsíce na obloze podivná. Proč ne? A nejlepší, co v takovou chvíli může člověk udělat, je ptát se, proč to tak je. Chtěl bych ho všem upozornit, že je velký rozdíl v tom, jestli se snažíme zjistit, proč je ten měsíc nějak divně natočený, a v tom, jestli si odpověď prostě hned vyfantazírujeme. Pojďme se tady podívat na problematiku orientace měsíce pořádně. Začněme na severním pólu. Zde jsme tak trochu jako na kolotoči. Nyní vidíme pohled z oběžné dráhy naší Země, ale úplně stejně vnímáme denní pohyb hvězd na obloze ze zemského povrchu. Na severním pólu máme výhled pořád na jednu a tu samou část vesmíru celý rok. Polárka je přímo nad naší hlavou a kolem ní se točí všechny hvězdy. Tím pádem nevidíme na pólu žádnou hvězdu vycházet nebo zapadat. I ekliptika, tahle červená čára, která nám ukazuje, kudy putuje slunce mezi hvězdama na své celoroční pouti, nikdy na pólu nemění svůj sklon. Na pólu nevychází a nezapadá slunce každý den v důsledku rotace Země, jak jsme na to zvyklí u nás. Tady je prostě potřeba počkat na jaro, až se slunce dostane do těch souhvězdí, které jsou na pólu vidět pořád. A potom nastává polární den. Nejvýše se potom slunce dostane o letním slunovratu. Nyní se podívejme na měsíc. I když měsíc obíhá kolem Země a ne slunce, tak ho taky, podobně jako planety naší sluneční soustavy, najdeme vždycky někde poblíž ekliptiky. Ta strana měsíce, která je nasvětlená, nám vždycky ukazuje směr slunce, i v případě, kdy je slunce zapadeno pod obzorem. To dává naprosto smysl, protože měsíc je přece osvětlený právě sluncem. Ekliptika nám tak trochu ukazuje, kterým směrem je slunce od měsíce. Že slunce nemáme hledat tímhle směrem, ani tímhle směrem, ale právě ve směru ekliptiky. Z toho ovšem plyne, že sklon srpku vůči horizontu, tedy osvětlené části měsíce, bude vždy odpovídat aspoň zhruba sklonu ekliptiky vůči horizontu v tom daném bodě. Zajímáme-li se, jak moc může být kde skloněný srpek měsíce, můžeme tuto otázku v tuto chvíli zjednodušit na dotaz, jak moc může být v kterých místech skloněna ekliptika vůči horizontu. Na severním pólu nikde moc natočená není. A protože se její náklon v průběhu dne vůbec nemění, tak si zde ani nevšimnem, že by se během jednoho otočení naší Země kolem své osy výrazně změnil sklon měsíce. Opačný případ nastává ale třeba na rovníku. Tohle je zase pohled z oběžné dráhy. A tohle stejný pohled z povrchu Země. Zde je ekliptika vůči horizontu skloněná velice. Pokud ráno uvidíme měsíc jako oblouček, bude už večer jako kolíbka, nebo naopak. V našich zeměpisných šířkách se nacházíme mezi těmito dvěma extrémy. Část oblohy je vidět pořád a ty hvězdy, které vycházejí a zapadají takhle ze šikma. Nejprve se podívejme na hvězdy z severu. Tak jako všude na severní polokouli, i zde vidíme hvězdy obíhat kolem polárky, protože na polárku míří přibližně naše zemská osa. Pokud noc trvá 12 hodin a více, můžeme vidět, že se třeba velký vůz za 12 hodin úplně překlopí. I při pohledu na jih mění samozřejmě souhvězdí svoji orientaci vůči obzoru. Takový Orion vychází jakoby nahnutý na záda, při kulminaci se narovná a při západu si pak lehá na břicho. A stejně tak se v průběhu dne mění i sklon měsíce. Není to tím, že by se otáčel měsíc, je to tím, že se prostě otáčíme my. Teď se dívejme, jak se výška a sklon ekliptiky, z které budeme vyvozovat výšku a sklon měsíce, mění u nás v našich zeměpisných šířkách během dne. Hodně nakloněný měsíc můžeme vidět na východě nad ránem, pokud je třeba ve Lvovi, a zrovna tak na západě, když je třeba v Rybách, ale třeba i o půlnoci. Do všech těchto míst se měsíc dostane každý měsíc. Lidé si jeho výrazného sklonu ovšem všimnou nejčastěji, pokud ho vidí večer jako srpek, kolíbku. Večer jako srpek vidíme měsíc jedině tehdy, pokud je od něj slunce jakoby kousek napravo na ekliptice.
Chceme-li tedy vidět srpek měsíce večer hodně nakloněný, musí být slunce třeba v souhvězdí Kozoroha nebo Vodnáře. V těchto souhvězdích je slunce právě v zimě a proto nejvíce pozorování podivného náklonu je zaznamenáno právě v lednu, v únoru, ale i březnu. Přestože i u nás dokáže být měsíc dost slušně skloněný, je potřeba dodat, že ke skutečné kolípce má pořád ještě dost daleko, jak ostatně ukazují i hodně amatérské záběry zveřejněné na inkriminovaných webových stránkách. Teď ještě v rychlosti a v číslech. Zemský rovník má v našich zeměpisných šířkách sklon k horizontu 40 stupňů. Máme tady, řekněme, 50 stupňů severní šířky, 90 minus 50 je 40. Kdyby byla ekliptika rovnoběžná s rovníkem, pak bychom ji viděli pod identickým úhlem. Ale protože je ekliptika skloněná vůči rovníku pod úhlem 23,5 stupně, pak v našich zeměpisných šířkách se mění sklon ekliptiky vůči horizontu v rozsahu 40 plus minus 23,5 stupňů. Nejvíc tady může být u nás ekliptika skloněna zhruba pod úhlem 63,5 stupňů. Když se podíváme na obrázky z onoho článku, zjistíme, že měsíc je tady skloněný zhruba pod 60 stupňů, čili je pořád v pohodě. Taky bych chtěl dodat, že ne všichni diskutující pod tímhle článkem jsou totální trotlové. Naopak, najdeme tu celou řadu docela rozumných příspěvků, jako třeba... Myslím, že jsem právě trochu umřel. Pokud vás zajímá víc, jak je to s putováním slunce, měsíce, mezi hvězdama, souhvězdíma a znameníma, pak se podívejte na moje předchozí video, souhvězdí a znamení, anebo třeba na Wikipedii, na hvězdárnu, to je jedno. Až příště uvidíte měsíc, uvědomte si, kde leží slunce, kudy bere ekliptika a zkontrolujte, jestli je ten měsíc natočený správně. Pokud máte ale pocit, že takhle to dřív nebývalo, pak vězte, že je to pravděpodobně tím, že vaše paměť stojí za prd. Ostatně jako paměť každého. V jednom z dalších videí si ukážeme, jak moc nás paměť klame a proč bychom si tady měli dávat pozor na hovory, které budou v rámci zkvalitnění našich služeb monitorovány. Já zatím děkuju za váš čas, který vám už rozhodně nevrátím, a mějte se.